Tak v prvé řadě gratuluju sportovně, opravdu sportovně Třinci, že ten zápas se mi zvládl. My jsme ho bohužel nezvládli, v tom byl ten problém. Že jsme se možná toho až moc báli, co vlastně bude, ale já kluku nemůžu vyčíst fakt ani nic, protože chápu na jednu stranu ty pocity hráčů, jako, ale odvedli takovou skvělou práci za celou sezonu, za což fanoušci fantastičtí, od Dušana Salfického přes celý realizační tým, jako já nemůžu kvůli jednomu nějakému nepovedenému zápasu, který se nám nepovedl, hanit celou sezonu, protože pro mě to jsou hrdinové, co dokázali, kam dokázali zase klub Dynamo pozvednout, a za to jim patří velký dík. Už když jsme tady jeli na ten zápas, tak jsem si říkal, ať by to dopadlo jakkoliv, když jsem věřil, že máme na to, abychom ten zápas zvládli, ale od začátku jsme tahli za kratší konec a nebylo na nás vidět, že máme takové sebevědomí, které by dneska ten zápas zlomilo, takže pro mě ta sezona je pro nás úspěšná. No, ta tíha té zodpovědnosti toho sedmého zápasu, možná i ta některá neskušenost hráčů, kteří to nikdy nehráli, sedmý zápas, asi tady to jsou ty dva momenty, že to měli moc v hlavách, co musíme, a přitom jsme vlastně neudělali toho až tak moc, co bychom měli. Já si myslím zase, že ta výhoda domácího prostředí je vždycky jako obrovská, mít v zádech plný stadion a jsou hráči, kteří za x let to poznáme, že hrajou jinak venku a doma, takže třeba ti, co jsme od nich něco dneska čekali, tak třeba nebyli vidět, ale nerad bych hodnotil jednu prohru za celou sezonu. Jako trenér jsem zažil sérii ve Spartě, když jsem trénoval Spartu, a po základní části jsme skončili, já nevím, o bod nebo o dva na pátém místě, a já jsem přesvědčený o tom, že kdybychom tenkrát skončili čtvrtí před těma Vítkovicema, tak ten sedmý zápas doma jsme uhráli, takže tu zkušenost jako trenér mám, jako hráč myslím, že ne, protože buď jsem ji vyhrál jasně, nebo jsem ji jasně prohrál, tak tam si moc toho nespomínám. Jako je to i pro mě je to nová zkušenost, každá ta zkušenost je negativní, je k něčemu dobrá, já si z toho budu chtít vzít to nejlepší, a to, co třeba i jsem já udělal špatně, já nevím, ale zanalyzuju si to samozřejmě. A ty pocity trenérské vždycky po té prohře jsou prostě smutné a dívá se člověk, co měl změnit, co bylo špatně, co měli se udělat líp, ale ono to přejde a budu se jenom opakovat, prostě zanalizuju celou sezonu a budu si říkat, že to je krásná pohádka, co se stalo. No, mi utkvělo hlavně to, že ten první zápas jsme tady měli vyhrát. To si myslím, že možná byl takový základ tomu, že bychom to překlopili na svou stranu, ale to je jenom jako kdyby a myšlenka, že 5 minut dokonce jsme vedli 2-1, udělali jsme zbytečný faul, z toho jsme dostali vyrovnání. Ale jinak já myslím, že by na nás nikdo nevsadil. Od začátku sezóny by nikdo neřekl, že my můžeme dojít tak daleko. A já právě za tu partu, co se tady utvořila během té sezóny, která nebyla jednoduchá od začátku, včetně, myslím si, mého místa někde v říjnu, v listopadu, za to děkuju vedení, že mi podrželo, že mi věřilo mé práci a práci všech lidí, kteří se k tomu nějakým způsobem přičinili, a hlavně hráčům. Hráči jsou, já to zopakuju, pro mě jsou hrdinové dneska. Na tady to se nedá zapomenout, prostě už od loňské sezóny, kdy na Baraž chodilo vyprodáno, letos taky stáli při nás, i když to nebylo jednoduché v začátcích, jezdí za náma na zápasy, a teď v té sérii každý si myslí, že prohráme 4-0, že to projedeme a nebude o čem mluvit. Jo? My jsme to dotáhli až do sedmého zápasu a tím šestým hráčem bylo vždycky naše publikum a lidi, kteří pracují pro ten fan klub. Chodili nám zprávy z celé republiky, lidi nám drželi palce a letos to bohužel nevyšlo. No? No, tak já se učím každým zápasem, jako každý hráč mě něčím obohacuje, každá myšlenka nějakého trenéra nebo pomocníka v mém štábu, tak já to mám velké pozitivum, že i na domácí půdě prostě pro mě přišel nějaký větší úspěch, ale to nejsem já, to není one man show tady, tady je Dynamo Pardubice, tady jsou hráči, kteří se za to zasloužili, a já jim za to hrozně moc děkuju. Tak já jsem byl vždycky 100% odhodlaný dělat maximum pro ten klub, který mě angažuje. Trenérská práce hold je taková, že dneska na jednom místě zůstat další dobu je se rovná menšímu zázraku, pokud opravdu nemáte kvalitní mužstvo. Někdy nestačí ani velký rozpočet, ale jsou to určitě některé momenty, kde ta obměna trenéru je prostě veliká. A já jsem od loňska, když jsem tu nabídku dostal, jsem jako neváhal a jsem rád, že jsem ji přijal, že mi vedení dalo tu šanci a že tady můžu pro kluky společně s nima něco dokázat. Tak ono je to otázka, jo, protože záleží samozřejmě na tom, že
rozpočet, jaký bude, jestli bude stejný jako v letošní sezóně, na tom, že některým hráčům končí smlouva, některým se tady ta série náramně povedla, určitě vyskočili v podvědomí agentů a druhých klubů, takže my jako trenérský štáb a GM určitě už zítra budeme sedět a budeme přemýšlet, jak to vypadat bude v další sezóně, ale ano, tady ti mladí hráči, kteří třeba vyskočili, jsem strašně rád, že se nám i podařilo nějak je dát prostě dokupy a tu práci pro to mužstvo odvedli a získávají velké ostruhy a zkušenosti s tím, že playoff třeba nikdy nehráli nebo nedošli někde tak daleko a je to příslib do budoucna, to 100%. Tak zase o tom to není, že já bych si to budoval, protože na to nemám až tak velké kompetence a ten rozpočet není pro nás jednoduché, ten klub nebo ty hráče přivádět drahší, lepší, prostě je to všechno přímo úměrné tomu, kolik máte peněz, jak si to můžete poskládat a jaké hráče zpátky dostat. Jo? Limitovalo nás v Česku třeba tabulky hráčů, kdy je to hrozně obtížné tady někoho, když už se dohodujeme třeba na platu, tak pro mě to skončí na tady těch tabulkách, což není jednoduché, ale určitě si myslím, že by ta kostra týmu měla zůstat, tak jak jsme loni usilovali o to po sezóně, že uděláme prostě super vůzovka, super kauf na golmana číslo jedna, což se nám v průběhu sezóny hodně potvrdilo a podařilo, takže bude to určitě zase práce každodenní nad tím přemýšlet, koho, jak, za kolik a kde.